Dobrý den, jmenuji se Josef Kratoš, pracuji ve firmě Arrow jako network engineer. Zabývám se switchingem a routingem, a to hlavně na Juniper zařízeních. Nyní bych vám chtěl představit MIS systém, který zjednodušuje a automatizuje podnikovou síť. MIS systém prozatím pokrývá z celého Juniper portfolia firewally, switche a Wi-Fi, tedy síť určenou pro přístup uživatelů, kde zprůhledňuje celou trasu spojení uživatel, služba. Než si povíme o výhodách MISu, podíváme se, podle jakých kritérií je postavena většina sítí. Mít striktně oddělené komunikační zóny. Veškeré zařízení mít plně pod správou administrátorů, včetně aplikací, operačních systémů, serverů a tak dále. Mít plně oddělené systémy přístupu a CCTV. Wi-Fi je jen doplňková služba. Žádná z těchto kritérií se již nedá udržet a Wi-Fi se stává hlavní přístupovou vrstvou. Můžeme tyto sítě srovnat se silniční sítí, která se taky budovala v minulém století pro provoz v minulém století. A i když byla předimenzovaná, tak dnes bez inteligentní navigace, která nám pomůže se vyhnout dopravním zácpám, se neobejdeme. Stejně je to u našich sítí. Stejně, jak se mění provoz na silnicích, tak se mění provoz v podnikové infrastruktuře. Sítě musí reagovat na moderní požadavky, jako je mobilita uživatelů. Uživatelé používají více různorodých zařízení. Více typů zařízení se připojuje přes Wi-Fi, ať už jsou to uživatelské zařízení, spotřebiče a tak dále. Je rostoucí segment podnikových cloudových služeb. Jako moderní silniční navigace reaguje na situaci před námi, tak i síť musí reagovat na problémy po celé trase spojení, aby se uživatel vždy připojil a měl dobré připojení. A touto navigací je MIS. A nyní se podíváme na demo. Po přihlášení buď heslem nebo Google účtem, popřípadě přes SSO, se zobrazí základní parametry celé infrastruktury. Kvalitu připojení jednotlivého uživatele MIS hodnotí u Wi-Fi, které je nejsložitější, pomocí těchto 7 úrovní. Trojúhelníčky nám zobrazují nějaké změny v infrastruktuře. Jednotlivé úrovně si můžeme vyladit dle našich požadavků na kvalitu připojení. Zobrazení kvality připojení pro určité období je taky možné. Jednotlivé úrovně se pak upřesňují v další klasifikaci. U této přesnější klasifikace máme jak statistiku, časovou osu, místo, kde se problém vyskytuje a hlavně uživatele, kterých se daný problém týkal. Po rozkliknutí klienta máme zobrazenou sumarizaci problému. Dále se můžeme podívat na parametry daného klienta. Dokonce se můžeme podívat přímo na zachycení daného problému. MIS nám dokonce nabízí zachycené pakety daného problému, které si můžeme prohlédnout třeba ve Wiresharku. Juniper MIS AP mají patentovanou Bluetooth anténu. Anténa vytváří 8 Bluetooth segmentů, které umožňují lokalizovat jakékoliv Bluetooth zařízení s přesností na 1 metr nebo navigovat v reálném čase. Nyní se podíváme na některé možnosti lokalizačních služeb přímo v MIS managementu. V nastavení si můžeme vybrat, co si na mapě zobrazíme. Na mapě pak vidíme pohyb uživatelů z jeho Bluetooth zařízení v reálném čase. Ve složce Asset máme registrovaná zařízení, která si zobrazíme na mapě. Na kartě historie vidíme, ve kterých zónách se zařízení v té době nacházelo.
Další výhodou je možnost vytváření virtuálních beaconů a jejich umístění kdekoliv na mapě. I možnost nastavení dosahu každého takového beaconu. Klíčem k lidské interakci a porozumění je schopnost vést konverzaci. A virtuální asistent Marvis se nějak neliší. Marvis může odpovědět na jakékoliv otázky týkající se sítě a také provádět úkoly související se sítí. Marvis Actions proaktivně monitoruje síť a zjištěné problémy rozděluje do různých akcí, kde popíše daný problém a může i vytvořit tiket pro řešení tohoto problému. Popřípadě dokáže některé problémy vyřešit sám. S virtuálním asistentem můžete komunikovat o síti, ať už řešíme problém, nebo jen rychle vyhledáváme nějaké zařízení. Velice rychle zjišťujeme, že uživatel má problém s DHCP. Vidíme, že uživatelské zařízení nedostává žádnou odpověď z DHCP serveru. Dále vidíme, že se to vyskytuje na SSID míst IoT. Zjištění této příčiny nám zabralo jen půl minuty. Děkuji za pozornost, kterou jste věnovali představení míst systému. Kdybyste potřebovali více informací, podívejte se na naše stránky nebo mě kontaktujte. Těším se na viděnou u dalších videí věnovaných Juniper technologiím.